Ahoj, já vás zdravím, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude, dneska to bude po asi čtyřech letech, už dávno, dávno, zapomenutá série. Dneska to bude další replay trio. A bude to sestrem Hory, bude to s desítkou Horinou, protože já nevím proč, z nějakého důvodu já mám tenhle stroj hrozně rád, je to rozhodně moje nejoblíbenější desítkový TDčko. A mám s tím docela pěkný hry a je teď mi nastřádaly nějaký pěkný hry, který bych vám chtěl nějakým způsobem asi odprezentovat a zároveň vám prostě přitom tak nějak jako dokázat, že ten stroj je fakt dobrý, protože Horinu strašně moc lidí nemá rádo a říká, jaký to je shit, já si to nemyslím, uh, doufám, že některý lidi, kteří tohle to říkají, tímhle tím replayterem přesvědčím, proč ten tank si myslím, že není shit a je to jedna z nejvýkonnějších desítek, pokud se hraje správně. Uh, ještě předtím, než pustíme teda první bitvu, uh, dáme si replay trio teda, tahle ta první bitva bude takový kolobaník, prostě budou tam ukázány silné stránky toho stroje. Potom si ukážeme jeden docela příjemný Mko, který byl docela pěkný. Tam v té v bitvě s tím Mkem bude zase vidět, jak je prostě hrozně, hrozně fajn mít armor a taky jak hrát, aby ten armor aspoň trochu fungoval. A poslední, poslední bitva bude, bude sedmitisícová. Uh, uh, takže nebudu spojovat, počkejte si na ně. Takže, uh, uh, objevili jsme se teda na tom. na, na duhové mapě na duhový mapě. Uh, matchup je takový, že mají dvě prasata, jednu je čtyřku, to je hodně zajímavý setup, moc často se to nevidí. Uh, Tuplem dvě prasata včetě, to teda. Nevím, jestli je dobrý úplně platoon choice. Spíš bych řekl, že ne. Ale mě to nevadí, uh, najedu si sem, na tuto tu haldan pozici hnedka přímo přede mě Protože odsud uh, mám možnost mít uh, teoreticky nástřel tadyhle uh, Tady na, na ty metka Posouvám se malinko víc dopředu, objevil si tady Vickers A tamhle vidím, že pojede prase, takže hnedka si předmířím uh, rána. 10 vteřin reload té horiny s tou alfou je úplně super, to dělo je, to dělo je fakt dobrý. A prostě ty goldový, ty goldový APčka, ty goldový APčka jsou prasárna. Uvidíte, uvidíte spam goldových APček v podstatě po, po uh, celou dobu těch tří bitev. Já se za to nestydím, já to říkám prostě od té doby, co jsem si tu horinu vyzkoumal, prostě APčka z 380 mm penne jsou nejlepší, si myslím, goldy na desátém týru. Uh, Shitbarna má teda víc pené, ale to je proto, že se tam vozí kalibrovky a lítají rychlejce. Ale ty AP jsou prostě strašně skvělí. Uh, hlavní výhoda je, že ztrácíte jenom 15 alfu oproti normálním AP, což u Šitbarny prostě ztrácíte alfy s, uh, 70. Že? Takže tady teďka nám nějak cípají tanky. Uh, máme už tadyhle, ta naše pětka. Oh, začíná mít málo HPček. Já si teda zatím furt držím uh, full hápka, uh, to ST mě cinklo hítem, uh, Tady jsem bohužel trefil, dělat to uh, tomu praseti. To byla škoda. Uh, naše hvězda zabila tu animáskou 121, což bylo určitě dobře. Uh, vigloval jsem, vigloval jsem E4 mě Bouncela, uh, protože s tím tankem, když viglujete. já až se odzumuju, tak uh, ukážu čeho se chcete snažit docílit, když se uhlujete s tím tankem, um, aby vás ideálně střílili do mantletu, anebo se snažíte vyglovat, abyste zároveň nepřeuhlovali bok, protože ty boky jsou hrozně slabí. Ale můžete si dovolit vyglovat tak do tohodle toho úhlu, tím uhlujete že jo, uh, superstrukturu a i tadyhle tu vanu, takže potom ten tank dokáže reálně docela ocenit. Samozřejmě uh, hrozně záleží na tom, co za hráče proti vám hraje. Dobrý hráč, když sedíte v horině, tak vás pravděpodobně rozebere. Tady prostě to dělo je vidět v akci, to je, to je slast. Ale když, když prostě potkáte pleba, který, který tu horinu ideálně vidí poprvé, že si třeba akorát vyskoumá, já nevím, nějaký metko, nevozí tam kalibrovky, nebo prostě celkově tanky s nižší pené, tak ten stroj dokáže docela jako counterovat. Takže tady je Vickers, já jsem... Doufal, že se mi povede rána, bohužel, bohužel uh, se mi to nepovedlo a naše padina tady vypadá, že za chvilinku umře. Já si stále držím ještě 14 hápek. máme tady ještě stáru a padebečko, který je na ránu, což určitě není úplně dobrý. Uh, Tadyhle bude vidět nádherně prostě to dělo, jak, jak je mňam. Uh, goldový APčko pro jistotu, uh, potřebuju teďka, musím každou ránu za každou cenu probít. Teďka není prostor pro chyby a tady stará to zahrála úplně nejhůř, jak mohla. Najel a na soustřel bohužel šel do garáže. A což mi úplně jako nepomohlo. Ovšem, tady se mi povedlo, to ST udělalo chybu, tak jsem mu vedle, vedle mantletu do boku věže prostě poslal, poslal goldový AP. A teďka jsem bouncenul bohužel tu E4. To, že jsem tady bouncenul tu E4, mi actually zajistil toho kolobana, protože jak kdyby ho nebouncel, tak by to bylo, že 2v2. Uh, takhle, jak už asi víte, tak ta 50 umře. A jelikož prostě Vickers má 514, což je one shot, E4 je one shot a to prase je taky one shot. Tak já si tady jenom posekám ty one shoty, nabiju si Adro, E4 asi neodhadla vůbec jako můj reload, ještě vystřelil, uh, netrefil mě, takže já mám teďka 14 HPček na to, abych si poradil s prasitem, který je na ránu. Nabijím goldový HPčko instantně, uh, se nacházím tady do superstruktury na Zdarčau. Válečník 5340 damage. Uh, vyhraná Koloban situace. Uh, nebyla to nějak úplně jako závratná bitva Damagem, ale myslím si, že. Já jsem v tom videu chtěl ukázat celkově prostě ten průběh, jak s tou horinou hrát, prostě držet si hápka, nebát si goldit, Vidí, vidíte to sami. Uh, ty hráči proti mě byli teda špatný. takže to, tohle nebyla nějak jako těžká bitva, ale rozhodně potěší první třída. Válečník High Kolobanov. Uh, to byla první bitva. Hmm. Pustíme si tu druhou bitvu uh, z té uh, námořní hranice, to MK, kde uh, tadyhle uvidíte v tomto v této bitvě uvidíte právě opět uh, jako goldy, ano, ale uvidíte, proč jsou ty goldy tak super a uh, u, uvidíte, jak si poradím s těma, s těma německýma superhevinama, s tím mausem a tou stovkou. A je hrozně vtipný, jak prostě maus, což je tank, který má fakt normálně armor, tak když máte horinu, prostě nabijete tam to, to trošku dražší APčko a cpete ho na vrchní plát a klučina nemůže absolutně vůbec nic. Takže tady klasicky, jedu na mid, do křeví, protože chci nějaký chci, chci nějakej nástřel, jednu dvě rány ze začátku, to je vždycky fajn. Nahoře se objevila šed dvojka, ale to mě teďka vůbec nemusí trápit, protože tady se objeví i kilo. Takže uh, mouse, mouse drive by uh, mi dal track. Jsem měl docela štěstí, že mi nedal damage, ale on měl štěstí, že mě vůbec trefil. A já tady teda už druhou ránu do boku té estovky, která je strašně moc tady smutná. Měl jsem zaplý adro, takže to DPM je fakt brutální. Tadyhle jsem poslal ještě blindshot, absolutně jsem se nebyl jistý, jestli tam ta estovka furt je nebo není. Uh, takže, te, takže, takže uvidíme. Tady už koukám na tu šedé dvojku, kdyby náhodou píkla a koukám tady za sebe dozadu a vidím, že ten mouse, že ten enemy mouse jede. A já mám tady docela dobrou pozici, že uh, pokud nám přepušujou tady ten ten levej flank, což jakože přepušujou, tak já toho mouse budu moc mládit. Tady jsem našel s -tovku. bohužel mi chybila milimetřík deprese. Milimetřík deprese mi chyběla. Nevadí. A uh, objel se proti mě Maus, 3000 HPček, nabím goldový APčka. Kluči na uhlu je, vrchní plát, čus, nazdar, 560, uh, neptám se s tou hrynou. Uh, tady se objevila nějaká šedé dvojka, to je ta, co byla tam nahoře, uh, nevím, kde se vzal tady dole, každopádně si ji tady easily vyžeru. No a jelikož vím, že nám teďka pušou záda, máme tam raketu, máme tam S75, e máme tam mauze, s tím, že ta raketa se měl štěstí, že mi teďka nedala hečko. Tak já musím ujet. Já musím ujet, musím zrotovat po té mapě, ať uh, zvládnu pomoct někde na nějaký jiný frontě. Tady jsem našel prostě chudáka S-stovku a tu S-5. Uh, Nabím Adro a Vigluju. Nabím Adro a Vigluju. Uh, ekilo Ekilo, co mě bouncnulo. Bohužel čínský TDčko má pené, aby mě probilo. Uh, zabil jsem to ekilo, mám dva kily, a teďka si musím začít všímat ty Stary. Naštěstí! Naštěstí naše k 9 jednička přispěchla na pomoc. Bohužel tím, jak má dlouhý interklip, tak uh, jsem byl nucen chytat od té stáry ještě ráno. Měl jsem možná štěstí, že mě, ne, ne, že mě jako nezabil. Uh, beru si svůj třetí kill a teďka. Já to jenom asi rychle pauznu. Mám 182 HP a jeden na mě mouse, který má 18. Uh, já si troufám říct, že nevím, jako. Asi jo, šlo by z toho jako s víc ale s tou horinou to bylo fakt brutálně je jako easy. První rána, když ke mně jel na vrchní plát. Než on ke mně přijede, já budu mít nabito. Uh, tady jsem udělal obrovskou chybu. Já jsem vygloval a přitom jsem vystřelil. Takže já jsem vystřelil zrovna v tom viglu, kdy moje dělo koukalo úplně někam do pryč. Takže tady jsem, ten mouse jako měl být o ránu mrtvej, ale uh, hlavní bylo, že mě bouncnul. Uh, opět byl vidět Wiggling, uh, bouncnul mě sem no, takže mi mířil, uh, mířil mi sem, sem na vanu a trefil vrchní plát, takže klasická horinka. A já jelikož prostě na, na tom mouse mám, mám reload teďka, tak uh, ještě mi s ním pomůže uh, nějaký ten náš tank, takže si ho zabijím. Uh, beru si zvíc čtvrtý kill, takže už teďka mám secure dválečníka a mají, nebo doteď měli plnou S75, která se teď hrozným způsobem rozpadne. Ten kluk to bude mít teď tak hrozně špatný, on, on, prostě, on se rozpad během, během pár vteřin. E, tady ještě to čínský Tédo, já ještě určitě chci nějakou ránu, takže tady se mi povede rána do čínského Téda, zapínám Adro, ať stíhám nabíjet o něco málo rychlejc, e, dám tady ještě jednu ránu tomu, tomu Tédu, a killshot bohužel na ně nebude, protože ta štybarna ho teďka veme, ale já si toho Redliho, já si toho Redliho zajistím tady tu sn 5 -kou. Takže tuhle bitvu finishu s damagem 5832 a, pěti kilama. Takže já si myslím, že je docela hezký Redly Volters, opět tam byla vidět síla toho stroje. Trochu armor, to dělo, to DPM, -ko, další bitva, kterou jsem vám chtěl ukázat, protože si myslím, že byla docela, docela pěkná skoro tisíc asist, docela pěkný průběh na to, že jsme prohrávali, tak jsem to otočil pěkně, máme v týmu dvě nuly, až jeden jednu ránu, takže nebýt mě v té bitvě, tak tohle to asi nebyl vin, protože enemy tým neměl, neměl to VZ to a VZ to proti, proti loupákům dokáže být až jako nebezpečně nebezpečný. A to by byla teda druhá bitva, máme tady ještě tu třetí bitvu, Opět příčstavní zátoku, takže první a poslední bitvu začínáme, končíme na příčstavní zátoce, je to akorát druhá báze, A tady jsem měl ještě starý setup, tady jsem měl ještě 10 APček, pak jsem přece jenom tam těch APček dal trošku víc, protože uh, to byl trochu overkill, ale incelně spleku na goldové APčka a rozjíždím se, rozjíždím se teda dopředu, uh, kochám se tady krásnu, krásnou mapou, ale svojí legendárkou, s tím, že. Pardon, ten samuraj je fakt jako nádherná legendárka, ne že ne? No, já jsem se tady dostal do uh, pozice na nástřel, což se mi vyplatilo. Uh, dal jsem tady ránutý 120 121, takže určitě, když takhle desítkový metko dostane za 600 na začátku bitvy, tak je to určitě fajn. Tady uh, jede ta E50. A tady koukám na něj, uh, bohužel on se tady zastavil přímo před tím krosem. Tady mi píknul, já jsem, na něj, já jsem na něm bohužel neměl jako reticle, takže jsem nestřílel. A teda teďka, teďka horiny opět ukázala svoje, když jsem ho probil normálním Apečkem do mantletu. To byl jako hodně zajímavý, to byla hodně zajímavá pene. A teďka vidíme, že ten náš Leopard se sebral, zbalil se a umřel. Což je teda škoda a náš Vickers, náš Vickers na tom taky není úplně dobře. Naše, naše hrdiný káčko tady zleva nejíždí, tak. Uvidíme, co se z toho vyvine. Každopádně, já mám teda zatím pořád jenom dvě rány a už tady třeba minutu nic nedělám. Uh, což není dobře. Tadyhle jsem bouncnul Vickersa, já jsem trefil bohužel asi Gunmantlet, což byla škoda. Uh, mohl být ode mě pak na ránu, ale nedá se nic dělat. Tadyhle, hezká rána do uh, boku E50, a prohráváme 0-2. A teď, když se podíváme na tu bitvu, tak já jsem si všiml, že nás objíždí 520 uh, s engine boostem. To je takový prostě indikátor, že chce pušovat. Uh, prohráváme o dva tanky, padla nám Řeka, teď nám umře Vickers, oni mají ještě relativně HP, dobře, ta padí na ne, ale Vickers má ještě HP, VZ to má HP, Káčko HP nějakým záhadným způsobem ztratilo a jejich uh, káčko je full s tím, že mají tady ještě full tu 520 a ještě jim nesvítila 5.7 hevina a 2.6.8 nebo asi svítili, ale prostě teď tě nevidíme náš Conqueror náš Conqueror měl skvělý map Everness kouká na minimapu a kolem sebe a začal se točit na tu 520 taky 520 píkla, dostala ránu zajela, takže ten to zahrál hrozně špatně a, ta, a ten Conqueror se rozjel bylo to hraný na streamu a já říkám, tyvo, ten Conqueror hraje dobře, OK, tak přejedem teďka tu 520. Bohužel snul a já se ještě nechci úplně rozjet pod po tý 520, protože já jsem doufal, že ta 121 tady prostě píkne a já jí budu moc dát ránu. Děkujeme. Teď je teoreticky na one shot, což je to, čeho jsem chtěl docílit. Náš Conqueror obehrává tu 520, ale 520 asi zapomněla na to, že jsem tady a prostě nezajel si, takže já jsem mu teďka vysvětlil za 600, že, že teda si měl zajet a uh, spolu s Conquerorem tady tu 520, teda jsme vyřešili. Takže skore aktuálně 24, 4 3 uh, 3v5 to je, já mám 3580 damage a s tím Conquerorem, já jsem teda full HP, a s tím Conquerorem jim pušujeme záda teďka. A s tím, že mají tři uh, tanky za řekou, což je dobrý, protože jsou daleko, ale ještě někde mají tu 268. Uh, já svítím, to byla nejspíš ta 268 teďka, a uh, vlastně jsme je přerotovali. Bohužel tady jsem nestihl tu 268, což byla škoda, škoda, škoda. Ale uh, klučina, jestli si tu bitvu pamatuju správně, tak za chviličku udělá chybu a píkneme. Uh, píkneme, mi. Píkne mi, já jsem docela šťastnou ranou, mu trefil pixel na ten radar, co má nahoře tanku 120. KD. A tady teďka jsem doufal, že mi tam ta 120. najede. nabil jsem si hečko. A doufal jsem, že mi tam najede ať ho můžu zabít. Teď se bitva na chvilku zastavila a vidím, že nám 5 Sumhevina tady pušuje nahoru na balkon. Takže jsem se pohotově otočil, plesknul ple, mu jednu ránu, nabím Adro a teďka on je v takové pozici, že jak on nemá dost deprese a nemůže na mě úplně úplně dobře sklopit. Takže já si tady ještě jako Mercasim, bohužel teda na mě sklopil, a teďka na nás jede ta 268. Uh, Conqueror teďka za 5 6 8, to udělal určitě dobře, bohužel Kongo nám teďka už umře, teď jsem heavy naskočila na to Kongo a teďka jsem teda 1v3, už mám 6400 damage a mám proti sobě ještě, když si ho spočítáme, nějakých 2000, necelej 2900 damage. Takže tohle kdybych vyhrál, tak tomu může být jako krásná, krásná jako 9000 devíti, devíti bitva. Pět jsem na mě bouncela, pět jsem na je na dvě, 120 na jednu, káčko na čtyři, když dobře. Pět jsem hevina na mě teda bouncela, uh, já si tady dám ránu káčku. Uh, už mám přes 7000 teda. Káčko mě bounclo. A teďka v tuhle tu chvíli jsem si říkal, ty vole, yes, ten týpek než nabije, tak já stihnu, tak já stihnu prostě si dát ještě minimálně jednu nebo dvě rány, nebo než umřu. Koukejte, co se prostě stane a koukejte, jak mě to káčka outplayne. Týpek absolutně neví, jak se mu to povedlo, ale tenhle ten jeho outplay, nebo prostě to, co udělá, nebo to, co se v té bitvě stane, mě bude stát fakt jako hodně dobrou hru. Ten tý týpek na mě najede, uh, nějak si mě staknul prostě přes předek a otočí se mě na bok. A v na ten moment, já jsem prostě v prdeli. Ta ta 121 ještě mysne, takže já, kdyby mě, kdyby mě takhle neotočil, tak já bych mohl se zbavit děla. Zabít si tu 121. Uh, to káčku by mě třeba znova bouncelo. Mohl bych si teoreticky zabít tu 577. Dostat se z této situace nějak na 1v1 proti tomu káčku. Minimálně bych si ještě nastříl damage. Ne, týpek mě prostě flipne. Týpek mě prostě flipne na stranu. A, a tohle je už pro mě GG. Protože z této situace se nemůžu dostat. Takže hroznej, hrozná škoda toho konce. Hrozná škoda toho konce, fakt jsem byl straně. Za 7042 damage je 1100 base a druhá třída. Což je teda příjemný. Uh, mám high caliber, a to je aspoň něco. Ten tým byl strašně smutný. Káčko 160 damage, Vickers 300. Tady ty, to jsou prostě, to jsou čísla, který, který jako nechcete ve svém týmu vidět. A nejhorší na tom je, že všechno to jsou relativně dobrý hráči. My jsme měli celý tým 53 plus a i tak se stane jako tohleto, takže. Co už no. Uh, já teda ještě rychle v rychlosti teoreticky můžu ukázat, uh, potom jsme dokoukali teda všechny videa uh, desítkový horiny, tak můj setup, který na té horině mám, protože určitě bude nějaká otázka v komentářích, tak ať si to rovnou odbídeme. Uh, tady ne, nevím, proč mám armor, tadyhle uh, takhle vybavení ...takhle munice, takhle zásoby. Takže tak, uh, tak jo, já doufám že se vám líbily replay trio, že se vám líbily bitvy, uh, pokud ano rozhodně můžete ohnutit lajkem, můžete mi dolů do komentářů napsat co si myslíte o horině? za mě to je, to je fakt jako, strašně dobrý tank, a spolu s grillem za mě asi nejlepší, desítkový TDčko. Uh, ještě teda E3, ale E3 mě neba, protože prostě, protože prostě E3. Tak jo, uh, popisu videa najdete všechny potřebné odkazy, odkaz na můj Discord, odkaz na můj Twitch kanál. A mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za shlédnutí a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, zatím se mějte a zatím. Potřebujete goldy nebo se vám zachtěl nějakého premiáku? Díky Huawei App Gallery můžete ušetřit 50% z každého nákupu. Pokud nevíte, co App Gallery je nebo jak funguje, v rohu nyní vyjede karta s odkazem na video, kde se dozvíte všechno potřebné. A pokud by se vám zachtělo více goldů nebo více prémiáků, na obrazovce nyní vidíte výhody plynoucí z vašich případných útrat. Pokud akci využijete, napište mi na Discord, jestli jste byli spokojeni. Akce trvá do 31. prosince 2020. Děkuji společnosti Huawei za sponzorování tohoto videa.